Vítej zpátky, co se, jdeme na to. Jeperu, těch si zmrakil, co nás další vydat dneska u třetího dílu Little Inferno, malýho peklíčka, jsem moc rád, že se vám hra pořád líbí. A mě upřímně zajímá, s čím nás ještě může překvapit, máme hodně peněz. Díky moc za všechny typy v komentářích, tady to plusko třeba jste mi psal do komentářů nejvíc, abych si koupil další místo na itemy, což je naprosto geniální. Teď jsem to udělal, nechám si tady svých 146 penízků a dneska prohledáme zbytek třetího katalogu. Čtvrtý katalog prohledáme taky a uvidíme, co novýho tady ještě můžeme najít a hlavně kam se posuneme se vztahama tady s tou holkou, která nám pořád píše, ta sou. Setka. Uvidíme, jaký kraviny spolu můžeme dělat u toho krbu. Každopádně, pokud se vám to bude líbit, nezapomeňte nechat like, já už kupuju tady věci, které jsme ještě nekoupili. Máme tady dokonce vajíčka, máme tady dokonce nějaký pití. No a zkusíme udělat nějaký nový komba samozřejmě. O, a hlavně uvidíme, jak co hoří. Mimochodem, psali jste mi, abych neničil věci, že potom nefungují. Tak to už jsem taky zjistil, OK, takže děkuji za vaše tipy a my se můžeme vrhnout na další level tuhletý hry. Mimochodem, pokud tady bude 700 lajků, z toho další díl co nejdřív, každopádně, teď už, o, tady máme dokonce další zprávu, kámo, zase nám někdo píše a já tuším, kdo to bude. Co vy? OK, to bylo celkem rychlý intro, teďka tady máme vařečku, což je první item z třetího katalogu, vařečku prostě jenom asi spálíme, ale zbytek už můžeme prohledat víc, OK, tady to, kámo, tady to víno mě zajímá, co s ním můžeme dělat. Já vím, co vy chcete to víno rozsekat vozit, jo? Jo nebo ne? Já docela jo, okay, zkusíme to. Mrz. OK, viděli jste to, guys? To normálně explodovalo s ohněm normálně, to vybouchlo, jak ohnivě to vybouchlo. To sami udělá tohle, že jo? I tohle to vybouchne. Říkám to správně? Počkej. Počkat, to bylo úplně něco jiného. To nějaký elixír tuhle to, oh můj bože. OK, velikonoční vajíčka. Mrsk. OK, zapálíme to, poslední zapálíme, zbytek jsme rozbili. Ukáž, jak hoří vajíčko. To je puklo. A co je tohle? To nějaká divná kulička. Taky nějaký vajíčko to mělo být, OK, zkusíme s tím bouchnout. Ale ne. Aha, v tom byli nějaký hmyzáci, OK. A tady je naše zpráva už. Kámo, první zpráva dne, co to bude? O, je to vodní, koukej na ty srdíčka. Viděla jsem nějakýho brouka. Co? Jakýho brouka? Pošleš mi exterminátor, OK, exterminátor potřebuje. Absolutně nevím, co je, ale zkusím to najít. OK, kde je exterminátor? Tohle je exterminátor, že? OK, co dostanu za to? Co za to dostanu? Já chci buď nějaký item, nebo pusinu. Počkej, to není ono? Jasně, že to je ono. Tak, vem si to, užij si to a já tady vidím toaster za 50, OK, uvidíme. Nejdražší item minule byl za 100, ne za 60, byl měsíc. Co bude dneska? Za 80 je detektor kouře a za 50 je tady nějaký mixer. O můj bože, ty věci, které nám teďka už dává na rozbití tuhle hra, začíná být fakt zajímavý. Mě zajímá, kam až se dostaneme a co třeba bude v 6. katalogu, kámo? No, v 7. tady má dokonce 7 katalogů. OK, tady už máme 4. katalog. Ale potřebujeme ještě 5 komp najít. 5 hvězdiček potřebujeme, abychom mohli odevřít tuhle ten obrovský katalog. OK, jsem připravený. Na tuhle ty boxíky se čeká už docela dlouho, to je třeba minuta. Minutu čekáte na jeden boxík, ale stojí to za to. Koukejte na to. Co to je? To je nějaká houba? To je houba velká. Kam, co udělá houba, když ji zapálím? Bude to něco cool nebo prostě jenom schodí? Podle mě to mohlo být něco cool, že? Zkusíme to? No samozřejmě to zkusíme, jdeme na to. OK, houba, oheň, chvaša. Lítají z toho další malý houby. WTF, z toho lítají semínka a z těch semínek se vyklubou další houby. To je úžasný. Nevím, jestli to takhle funguje, ale je to cool. OK, další tady máme toaster. Obrovský toaster. Samozřejmě z toho budu hárat. Budou z toho lítat chleby nebo ne? Nebudou. A budou, no jasný. Veselý chlebíky z toho lítají. Veselý chlebíky. A ne, spálený chlebíky. Sorry. OK, jako poslední. Tady máme mixer a do toho mixeru můžeme dávat nějaký myši. Počkej, co? Ne. Kam takhle by to fungovat nemělo, koukejte na to, guys. Koukejte na to, co to dělá ten mixer. Proč to mixuje tohle? To má být na ovoce. Já jsem chtěl mixer na ovoce, WTF. Zapálíme i ten mixer, OK. Rozmixujeme ohněm mixer a podíváme se na další zprávu. Ten příběh normálně reálně ten příběh mě zajímá. Ože děkuju za exterminátor. Není zač. Počkej, 1, 2, co je? 3? Co se stalo, kámo? WTF? Ona mi nabourala do baráku nějakým tím, co jsem jí poslal, tak ona mi tím rozbila barák. Klik, jakože olizuje něco. Miluje mě to. Co, kámo? Nakladlo to vajíčka. Ona mi poslala vajíčko toho. Počkej, ona mi poslala vajíčko nějakýho hmyzu, ale vypadá to jako slepičí vajíčko, kámo. Co to je za divnou holku? Co se z toho klube? WTF? Co to je? Zabil jsem to nebo. Já nevím, jestli jsem to měl zabít nebo ne. Já jsem rozbil to vajíčko a žádný brouk z toho nevylezl. No to je jedno, každopádně. My tady máme smoke detektor, alias detektor kouře, to znamená, že máme nejdražší item ze třetího katalogu právě tady. Zkusíme, jak to funguje.
funguje. Ok, dáme sem třeba tu vařečku, dáme ještě vařečku, tak. A tu když vezmeme, teďko, a zapálíme ji, tak hoří to. A nad to dáme ten detektor, nad to dáme to je ono, začne to pípat. A začne to, a začne pršet. WTF, on to uhasil, to je blázen, mi uhasil moje ty, moje choutky, můj krb mi uhasil. Nemůžeš hasit, kámo, je zima. Nemůžeš hasit, schoř. To je ono, hezky schoř. O, to je ono, 84 penízků jsme z toho dostali. Já myslím, že můžeme koupit další level. Tady toho mailboxu, máme 6 míst na to už. Čtvrtý katalog, potřebujeme 5 komp, už si vymyslet. Což zvládnu za kamerou, okay? Za kamerou udělám tuhle ty hvězdičky a podíváme se, co na nás čeká ve čtvrtém katalogu. Let's go! Ok, mám tady nakoupený věci, které vím, že udělají kombo. Tuhle ta ryba udělá kombo s tou kočičkou, tuhle ta pomoc udělá kombo s budíkem a vařečka udělá kombo samozřejmě s nádobím, takže teďko to tady všechno naházím. Budu doufat, že se to vzájemně nezničí, nezabije. Koukejte na to. A mě zajímá, ještě je taky možnost, že bude mít nějaký kombo, že nějaký kombo bude mít třeba ta kočička s talířem, víš, nebo takhle, takže teďko ten naházím úplně všechno a zapálím to nějak najednou, aby to hořelo hezky, ok? Tak zapálíme tohle. Tohle, kámo, mě praskla ta ryba. Ne, mě praskla ta ryba. Oh shit. No kolik peněz jsme na to na tom vydělali, ale. Pane bože. Ok, fungovalo to. 3 komba máme hotový, ještě 2 komba nám chybí tím pádem. Tak, to jsou oni, tady cereálie a popcorn. Měli ale hromady nějaký jídelní kombo. Tady samozřejmě v zajíček a velikonoční vajíčka je udělá z toho velikonočního zajíčka, takže já vezmu oheň. Jdeme na to. To je ono. Tady oslavujeme a ještě tady budeme oslavovat. I tady budeme oslavovat. Koukejte na to, jaký je veselo. Těch kuponů. Co z toho padá, máme 30 kuponů skoro, máme 160 penízků a teď hlavně máme přístup do čtvrtého katalogu. A co nás v něm čeká? Sakra, nečeká nás ten, máme málo peněz, potřebujeme víc peněz na ten katalog. Sakra, kde mám peníze? Ok, dřív než peníze mi přišel ale dopis, ale ne, to není od mojí milý, co to je? Ne, zase nějaký problémy, s komínem máme problémy, nám říká tady ten, nevím, co to je, starosta. Zapálím tady všechno. Ale ano, mám peníze, díky bohu, už máme peníze. A tady vidíme první 3 item. Nějaký týpeček s obličejem. O, pavoukos a kostičky Tetris. Ok, mě samozřejmě zajímá ten pavouk nejdřív. Tady máme další. O, telefon pavouk. Tady nějaký týpeček, nějaká postavička. Třeba schválně se bude živá. Tak jo, omlouvám se všem, který nemáte rádi pavouky, ale tady je. O, shit, ten je velký. Tady ten malý za ním, jak leze po té stěně. To je úplný prd oproti němu. A tady máme telefon. Jak funguje telefon? Co je s ním bouchnu? Co když bouchnu s telefonem? Ke telefon se nedá rozbít. Můžeme, co když zapálíme? Já chci telefonovat někam. A já telefonuju. Nice. A pavouk je živej nebo? Ten pavouk se tváří jako by nebyl živej. Co dělá? Chceš s pavoukem bouchnu o zeď? Ten se rozpadne hrozně. Ten se hrozně rozpadne. Koukejte na něj, na chudáka. Jemu chytla noha, ne? A ok, schořel na prach víceméně. Během chviličky byl fuč. Ok, koupíme tady toho meat boye a tady toho frajera malýho. Co budou dělat společně? Co budete společně dělat? Ok, on není zas tak malej, on je větší, než jsem čekal, koukejte na něj. Jak se houpe a promluvil na mě, ok, zatočíme s ním trošku. Trošku mu zatočíme se žaludkem, tak, spokojenost. A teďko už to uhaslo, takže můžeš jít zpátky na zem, baby. Co budeš dělat, tancovat budeš? Vypadá, že bych chtěl tancovat. A neumí ani stát, kamo, postav se, WTF. Nice, stojí na místě, frajer. A teď vedle něj bude stát i tuhle ta krabice. Bo na něm může stát ta krabice. O, kamo, to je jaká pyramida. Ok, víš co? Co říkáš na oheň? Nic, kamo, jemu je to úplně jedno. Kamo, na něj oheň neplatí očividně. Poctivý ho nepálí. A máme tady další dopis, zamilovaný, konečně. Co po mně chce teďko, ale? Ona básní o nějakých věcech, ale nejsem to já. WTF, jsem smutnej. O, už mluví o mně, už mluví o nás, že jen já a ty a malá zeď mezi náma. Proč malá zeď mezi náma? Já nechci žádnou zeď mezi náma, WTF. Ej, zapálím tu zeď. Ok, máme tady zombíka, další věci, potřebujeme pálit další věci, abychom se dostali k dalším pokrokům, samozřejmě. Tak, tady máme zombíka, zelenýho, naštvanýho. Kam s ním chci bouchnout zeď, ukáž? Bum, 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 nic, oh, ok. Teď nebude fungovat moc, ale hej, i tak ho zapálíme a uvidíme, co se s ním stane. Tak co, pane zombík, jak se cítíte? V pohodě? Nice, pohodě. Dal nám hezky peníze a je to. Také co mě mega zajímá je tohle. Tuhle to je na náhledňáku tuhle toho katalogu. A to vypadá nějaká mikrovlnka, tyjo, výbušná, ale není to asi ona. Ok, co to je? Co to dělá? To je nějaká hra. To je Game Boy. Aha, to není mikrovlnka, to je hra nějaká. To je konzole. A můžete na ní hrát další nějaký hry s ohněm. To je geniální.
Geniální. A tady máme nějaký svítící sklíčka, který můžeme skládat na sebe. WTF, svítící bloky. 10 let Minecraftu be like. Ok, co když s ním bouchnu o zeď? Rozpadne se, že jo? Ne? Dělá zvuky o zeď. To je nerozbitný. Koukejte na to. O, to je odolný. Ok, co když ten jeden zapálíme? Co to bude dělat? Ne, to praskne. Ale jinak to praská aspoň. Ok, to je cool. Další item je Phoenix Fénixovo vejce, kámo. Fénix je ohnivý pták, že jo? To by mohlo být cool. Kámo, co to udělá? Ok, Fénixovo vejce je stejně velký jako to předtím. A asi určitě bychom měli zapálit, že jo? Zapálíme ho. Co se z toho vyklube, kámo? O, koukejte na něj. Fénix Tacos odletěl. O, a to bylo super, kámo. To bude kreativní tuhleta hra, to se mi hrozně líbí. O, tady je nějaký gentleman. Gentleman s deštníčkem. Ne, já jsem nechtěl zapálit. O, a z něj padají diamanty, ok. Bohužel už nemůžu ho uhasit. Nebo mohl bych ho ukázat. Já ho můžu uhasit vlastně. Já teďko nemám peníze na to, ale kdybych měl peníze na smoke detektor, tak můžu koupit detektor a můžu to uhasit. O můj bože, to je geniální. Pane gentlemane, pardon, musíte jít na stranu. Na stranu jsem řekl. Tak. O, tady je papírový meč. To je trapný. Zapálit. Ale tady to vypadá zajímavě. Jsou nějaký plišáci divný. Něco takovýho, že jo? Jde to rozbít? To nejde rozbít, to je logický, že? Nejde to rozbít, ale zapálit by to mohlo jít. Další super mechanika, na kterou jsem přišel, je to, že můžete jednou věcí bouchat do ostatních. Koukejte na to. Já můžu prostě tady hrát víceméně fotbal s tím. A nebo můžu něco hodit do vzduchu. A tady ta fyzika funguje fakt strašně dobře, že se to prostě vrátí až za chvilku. Ten krp je vysoký a gravitace to dostane dolů. No nic. Zapálíme tady toho frajera vpravo. Zapálíme tohle zelenýho frajera. Zapálíme úplně všechny. Dostaneme zpátky peníze. A podíváme se, jak hoří tablet. A co je tohleto? To je nějaká další hra. OK, tady zapalujeme hry, to je smutný. O, to je nějaká hexopus, nějaká divná chobotnice. Teď se určitě podíváme na zoubek. Doslova. OK, tady mám ten tablet a na tom tabletu dokonce něco běží. Koukejte na to. To nechci rozbíjet, to je hezký. Že to přetočíme? OK. Prostě skřoví vyletává nějaká včelka Mája. Haha, ne, to je kachnička Mája. OK, co když s tím? Ne, to jsem nechtěl. To nebude mít takový efekt, já jsem to nechtěl rozbít jenom. To prasklo úplně samo, ale úplně hned. OK, další k tomu je tu ten Twisty Fisty, což je nějaká hra nebo časopis, to nevím. To byl nějaký boxík překvapením, OK. Ale pěkně to hoří. A tady, až to dohoří, na nás čeká speciální chobotnice, což absolutně nevím, co je zač, ale těším se na to. Tak tady to hoří v rohu vpravo a já doleva dám tu velkou chobotnici, která lítá. Kam ona lítá? To je frajerka. Oh ne! What the fuck? To jsem nechtěl. Sorry, chobotnice. To bylo úplně hned. Se jenom dotkla tý... Ježiši, co to bylo? Ok, radši si přečteme dopis. Píšu ti dopis, ale nemám mazací tlačítko. Tlačítko delete chybí. O, ona mi něco poslala. Co to je? O, delete tlačítko, aha. A co s ním teďko? To zase musím spálit jenom. Já si ho chci nechat. Já ho nechci pálit tentokrát. Ok, delete tlačítko. Bude zapáleno. Co to udělá? Nic, to je jenom ta jen tak? Žádná reakce, žádný výbuch. No, dobře. Najdeme tady v katalogu něco, co vybuchuje. O, tohle je nějaký robot. Tohle je beta verze hry. Ninja, kam máme tak dobrý věci nám padají už, to je super. Ok, tady jsou dokonce dva ty roboti. Jsou agresivní nebo co dělají? Hejbou se sami? Kamo, sami se nehýbou. Což tady dáme ve dvou, dáme tady dva ty roboty. Ani ve dvou se nehýbou, což je natáhnu. Můžu je nějak natáhnout, oni mají natahovadlo vpravo. Ok, exo odolný vůči zdi. Robot versus zeď. Nic? A už, ok. A ten druhý je ještě v pohodě. Takže toho zapálíme a uvidíme, co se s ním stane. Natáhne se? Začne chodit nebo co? O, už chodí. Už je živej. To je frajer. O, zase to musel vybouchnout. OK. Teď bychom mohli zkusit toho velkého ninju. Jak funguje to ten velký ninja? Prostě ho zapálíme a uvidíme, jak zareaguje. On se neuhasí, on zmizel. O, OK. A nechala za sebou hodně penízků. To jsem rád. Tady zapálíme vlastní hru, kterou jako hrajeme. O, what the fuck? Zelený pixelovatý oheň. OK. Kamo, to je super. Ještě je úžasný. Ne. OK, teď to zase bouchne, že jo? Je to zase bouchne, já to vím. Je mi to jasný. Nejsme sami, město je plný lidí. OK, opět mi zase píše něco. Je tady víc lidí, než možná počítat. Ale ostatní lidi jsou mi jako jedno. My se musíme dát dohromady. Co je tvůj oblíbený smrad? Oblíbený smrad, když něco hoří. Když se tady něco pálí v té hře. Ne, v reálu ne, OK, ale tady v té hře jo. OK. Napsala, že se na mě těší, to jsem moc rád. Já se na ní taky těším. A hlavně se těším, až koupím tu nejdražší věc toho katalogu. Za 120 penízků jsem koupil tuhle toho Gravity Boy Action, to je. A
za 7 za 5 penízků tuhle ty nějaký divný světýlka, který mají vlastní gravitaci zase. WTF? To jsou zase nějaký černý díry. Koukejte na to, jak to přitahuje všechno. To je cool. Ne, ono to chytlo. OK, tak to chytlo. A nejdražší frajer z tuhle toho čtvrtýho katalogu je týpek, co všechno sežere. Chápu to správně. Chápu správně, že všechno sežere. OK, dáme tam něco na zapálení. Dáme tady domino. Tetris. Dáme sem Tetris. OK, Tetris tady. Ono přitahuje. A kdyby byl trochu menší, tak ho dokonce sežere. Počkej, zapálíme to. Zapaluju Tetris. Ne! On se rozletěl na nějaký růžičky a zmizel. Nechal nám 150 penízků za sebe, ale i tak to je smutný, OK. Tady máme další dopísek. A zase od nějakého města. Že se blíží se velký vítr. Velký vítr se blíží. Máme se zahřát, OK. To zvládneme. V tom jsme actually dobrý, v tom jsme dobrý. Každopádně máme tady pátý katalog, který vypadá sakra dobře, kam jak to svítí celý. Celý úplně svítí na nás tady ta lampička. Potřebujeme 8 komb, který můžu dělat za kamerou, abychom byli připravení na další díl. Pokud byste chtěli Little Inferno díl 4, kdybychom se podívali už do 5. katalogu, nejspíš i do 6. už. Takže jdeme tomu předposlední díl z toho týdne by to byl. Pokud byste chtěli vidět dohranou tuhle tu hru, hoďte sem like. Pokud byste chtěli vidět celý ten příběh, co čeká na konci tuhle té hry, nějaký velký zvrat nebo co tam bude, mrzněte sem like. Pokud tady bude 700 lajků do 24 hodin do odvydání, tak to natočíme co nejdřív. Každopádně tak dejte už odběr na kanále, pokud ještě nemáte, plán si tačítko odebírat a vám nic neuteklo. Tak teď vidíte, můžete s dalším kamarádkem dívat se společně, nebo si hru zahrát společně nebo sami a zkusit mě předběhnout, nebo zjistit o té hře něco víc, napsat mi do komentářů nějaký tipy jako naposledy. Každopádně, pokud byste chtěli podpořit vytvoření dalších videí, můžete podpořit tu ten merch na kencrnečka.cz. Já vám ještě jenom moc krát děkuju, že jste se dívali, no a brzo, za pár hodin u dalšího videa, já se budu potěšit, mějte se zatím krásně a na sklep!